Přátelé, dnes jsme měli možnost představit novou podobu, novou tvář a hlavně nové příchutě Kinley. Moje jméno je David Gránský a mi je ohromnou ctí, že jsem se mohl stát ambasadorem právě tohoto drinku. Po oficiální části jsme pozvali naše účastníky do speciálně připravených zážitkových pokojíčků, kde naši influenceri Kamila a Ondřej Šiklovi, ale také David Gránský, nabízeli ochutnávku speciálních signature drinků namíchaných právě z Kinley, kde si je mohli všichni krásně uchutnat a zažít a zpříjemnit si tak večer a udělat si právě tu chvilku pro sebe. Krásny dobrý deň z Bratislavy. Dnes sme sa tu zišli pri predstavení nového Kinley. Toto je náš rúžový krásavec a hrdina dnešného popoludnia a veríme, že to všetkým bude páčiť a všetci budú nadšení z nových chutí Kinley. Ja som veľký pôžitkár a preto som veľmi rád, že som súčasťou dnešného výnimočného eventu, na ktorom oslavujeme život. A život oslavujeme s pomocou nových príchutí a nových receptúr a nového dizajnu tonikou Kinley. A už teraz sa neviem dočkať drinkov, ktoré dnes namiešame. Kinley, protože dnes si to zasloužíš. Vychutnejte si novou bohatou chuť Kinley.